Krásný dobrý den ze sunných jihomoravských Valtic. Mé jméno je Daniel Lička a jsem předsedou spolku pro obnovu kacelského zámečku. Proč se náš spolek jmenuje právě takto? To, co můžete vidět za mnou, jsou pozůstatky loveckého zámečku v tomto kacelském lese. Kacelský lovecký zámeček s misivnou byl vybudovaný stejně jako i ostatní stavby v krajinné kompozici dnešního lednicko-valtického areálu za polního maršála Jana I. Josefa knížete z Lichtenštejna podle plánu knížecího architekta Josefa Konhojzera v letech 1816 až 1818. Šlo vlastně o neoklasicistní lovecký zámeček, jehož velkou částí byla tzv. Lovecká síň, zprava i zleva oddělena polokruhovitými prostorami, takzvanými apsidami. Stěnu této lovecké síně zdobily taktéž reliefy s antickými loveckými výjevy, a to s výjevem lovu na jelena a na divokého kance. Za touto stěnou se nacházely dvě menší místnosti, které původně sloužily k reprezentaci obrazu a ulovených trofejí. Za samostatným loveckým zámečkem se nacházely dvě křídla přízemní misivny. Po připojení Valtická k Československu v roce 1920 se kacelský zámeček ocitá na nově vzniklé státní hranici, co se mu v budoucích letech stalo osudným. Po druhé světové válce z důvodu politicko-mocenských událostí se kacelský zámeček ocitá za takzvanou železnou oponou. V roce 1953 poslední hajný Michal Kico musí odejít. Stavba je přeměněna na seník, když takto slouží až do roku 1956, kdy s velkou pravděpodobností záměrně vyhořela. O rok později, tedy v roce 1957, začínají zaměstnanci tehdejších státních lesů rozebírat hospodářské stavení při kacelském zámečku. V 60. letech zaniká stavba úplně, neboť ji využili jako levný zdroj stavebního materiálu vojska pohraniční stráže. Ty z cihel si postavili garáže a rodinné domy v nedalekých Valticích. To, co se dnes dochovalo z kacelského zámečku, můžete vidět za mnou. Je to půdorys samotného loveckého zámečku, dochovaly se z velké části dva zasypané sklepy, skružová a cihová studna, stejně jako pozůstatek zahrady nebo přilehlého sadu. Cílem spolku pro obnovu kacelského zámečku je obnovit tuto stavbu tak, aby se vrátila mezi ostatní salety krajinné kompozice lednicko-valtického areálu, aby se stala turisticky vyhledávaným místem a místem relaxace pro širší masy veřejnosti.